Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Knights of Honor. Dneska nás čeká tady dobíjení asi posledních tří států, které tady kromě nás zbývají. To konkrétně Kazáň, Fatimide a Habeš. Jinak už jsme celý svět dobili, takže fakt zbývá jen tady těch posledních pár. Takže já si myslím, že dneska možná bychom to mohli dokončit. Uvidíme. Každopádně musíme si rozmyslet, v jakém pořadí teda na ně zautočíme. A vzhledem k tomu, že s Fatimidama a s Kazání obchoduju, tak by bylo nejlepší zautočit nejdříve na ten Habeš. Ovšem tady máme hrdinu zatím docela daleko jednoho, máme tu jenom dvě armády. Ale to asi nemusí vyloženě vadit. My s Habešem máme teda smlouvu, takže nám klesne vyhlas říše na chvíli, ale to taky nemusí vadit. A nebo můžeme asi taky zautočit možná zároveň na Kazaň i na ten Habeš. Protože surovin na to máme dost, nemusíme se tady zběžně nějak zdržovat. Takže tady si vylečím tuto armádu, pošlu ji sem. Tady už máme u jednoho města armádu připravenou, tady nahoře máme dvě armády, takže dohromady proti té Kazani tady máme připravené čtyři armády. Což je asi víc než dost, bych řekl. Takže se přesuneme k těm městům, mezitím teda dole se můžeme taky přesouvat k městům toho Habeše. A zahájíme potom útok na oba najednou. Tím pádem, že my tady přestaneme obchodovat s Kazaní, tak já můžu tady zrušit obchodování s ní a udělat místo toho nějaký ještě další vojáky někde. Na druhou stranu já bych chtěl nějaký pořádný vojáky a jo, vlastně my tady možná můžeme dělat katafrakty někde. V Nikáji nebo kde? Kde máme katafrakty? V Nikáji jdou dělat, sice tady nemáme dost obilí. Zrušíme tady hřebčín, koně získáváme jinde, to tady nepotřebujeme. Já tady rychle dostavím tohle. Já tady zruším toho obchodníka, co obchoduje s tou Kazaní. Takže máme už posledního obchodníka. Musíme teď teda najmout maršala do Nikáje. No a uděláme tady plnou armádu těch katafraktů. Vidíme, že stojí jedni 200 obilí, takže to je fakt hodně. Na druhou stranu, já tady stejně potřebuji čekat na to, až mi přijede jedna armáda, která jede ze severu kolem Španělska, takže dokud na ně čekám, tak tady můžu v klídku vyrábět vojáky do té doby. Nechci to nechávat na lodích, tam se dost rychle spotřebá jídlo. Chci se vylodit a udělat si tak stany u jejich měst. Tak tady nám právě jde ta poslední armáda, kterou budeme chtít dostat až sem. Já to mám možná, jo, ne, nemám, neměl jsem to zpomalené, ale zrychlíme to na desetinásobek. Tak, tady to nám hrozí tím, že nám zruší smlouvy Habeš, což mě by akorát jako udělalo radost, protože bych nedostal postih za to, že já to zruším. Tak, tady jsme se vylodili u Fatimidů, takže pokračujeme sem dál do Jordánska, abychom tady mohli napadnout ten Habeš. Jak to vypadá nahoře? Tady už se přibližujeme k jejich hradům, vidíme, že oni tady začínají taky si připravovat docela slušnou obranu. Problém je teda, že ta Kazaň, když s ní rozvážu vztahy, tak nás to dost potopí. Takže já nejdřív tady rozvážu vztahy s Habešem, to mi sundalo jeden ten vyhlas říše, což zase tak nevadí. Ono to stojí 100 tisíc, takže to stojí 100 tisíc doplnit ten vyhlas říše zpátky, což je dost brutální. To je hodně brutální, to je strašně drahý. Takže já asi možná počkám tady, i když já tady čekat nepotřebuju. My to zvládneme, sice mi to strašně katne příjem, ale já ten příjem vyloženě potřebovat teď nebudu. Jo, ještě by se mi tady teda hodila ta jízda. Tady zapnu teda to stanování, kde to jde. Abych tam nestrácel tolik toho jídla. Jinak jsme teda připraveni u čtyřech jejich hradů je okamžitě dobít. Tak, tady jsem připravený u toho Habeše. Tady taktéž.
Takže čekám teď už jen na tady tu jednu armádu, co je na té vodě. Můžeme to zrychlit, zároveň získáme nějakou zásobu peněz, což budeme samozřejmě potřebovat. No a můžeme asi zahájit útok na ten habeš, takže mu vyhlásíme válku a rovnou zahájím útoky na ta města. Tak, tady vidíme, že oni na nás zautočili před městem. I dokonce jejich král tady se vrhl se svojí armádou proti našim křižákům v poli. Takže teď jak máme ty templáře, tak je to takové nádherně příznačné. Kdy křižáci tady útočí na Saraceny. No a my bychom je měli v pohodě rozdrtit, protože ti naši vojáci jsou mnohem silnější. Schválně, tady můžeme mrknout na statistiky Saracenů. Útok 60, obrana 0. Lepší než tady ty sekerníci samozřejmě. Ty lučišníce nejsou vůbec špatní. Ale stačit mu to nebude, jsem přesvědčen tedy. Takže já to trošku zrychlím. No, já ty vojáky začnu stavět tady do formací, protože já to ideálně potřebuji v řadě proti těm lučišníkům, abych je mohl chargenout. A ti vojáci se tam předtím motali tak nějak divně přes sebe. Trošku to roztáhnu, abych neschytával takové poškození od šípů. Tak, jdeme dopředu. Teď se naopak zpomalím, abych to tady mohl naklikat. Tak vidíme, že nějaké poškození mi dávají. Jak jsem říkal, ti lučišníci Saracenů nejsou vůbec špatní. Ty jednotky, které mají bojovat, samozřejmě zmenšíme, protože na kontaktní boj je to mnohem silnější. A tady jenom naklikám, kdo na koho má zaútočit. No, ztráty tady nakonec jsou docela velký, protože jo, oni se stáhli, takže ve výsledku se stáhli domů, budeme muset zabít v městě. No, ale ty lučišníci nejsou vůbec špatný, jako nastřílem, je toho tady fakt hodně. Oni jich mají jednak dost a potom mají docela slušné poškození. Takže to může trošku znepříjemnit. Já teda pokračuju v útocích. Ujmeme se velení, teď je toto vedlejší město. Tady máme zase pro změnu německé rytíře. Vidíme, že musíme dát nějaký maršál na pomoc. Takže já na ně nebudu čekat, zkusím zaútočit dřív, než přijede. Takže žádný pasivní play, jak tady většinou dělám. No, vidím, že on hned chargeuje. Takže se ho pokusíme tady přečíslit. No, už jim přišla ta posila, vidíme, že souboj je vyrovnaný. Mě trošku překvapuje, ale co se dá dělat? Jo, tady nahoře nás trošku přečíslují, takže tam rychle pošlu pomoc. No ale tohle je v pohodě. No a ta posila, jo, to jsou zase převážně lučišníci, takže oni mají vyloženě lučišnické armády. Tady by se mi dozhodili už hotový ty katafrakti. Teda já samozřejmě zatím tady nemám. Ale ti němečtí rytíři by si tím taky měli zvládnout poradit. Takže jdeme dál. Jestli nás najde ten maršál, nechá se zabít, tak to bude úplně ideální. Já to trošku zrychlím. Tak vidím, že tady nás střílí, takže já přejdu do běhu. Abych trošku minimalizoval poškození, co mi tady na dálku dají. Ale skutečně ti pouštní lučišníci nejsou vůbec příjemní. To je zatím asi jedna z nejnepříjemnějších věcí, proti kterým jsme bojovali. Samozřejmě to asi tím, že máme jenom těžkou pěchotu pomalou. Kdybychom měli nějakou jízdu, tak je to pro nás úplně úžasný zase. Ale tím, že jsem celou dobu prostě proti něčemu takovému nebojoval, tak jsem neměl vlastně potřebu tu jízdu dělat. Teď nás to tady trošku zraní, ale ve výsledku je to asi jedno. Já teda možná nejdřív zlikviduju celý ten habeš, až potom se pustím na tu Kazaň, protože já jakmile vyhlásím válku Kazani, tak si musím nejdřív zrušit smlouvy, přičemž to mě strašně katne příjem, protože mi to sníží ten vyhlas. A já musím financovat nějak opravu těch vojáků v tom útoku. Takže ten habeš chci zničit tak, abych tady mohl financovat právě ty vojáky. Na to budu potřebovat ten příjem. Takže jsem dost možná neměl rušit toho obchodníka s tou Kazaní, ale to už je teď jedno. Tak tady pořád nějak ne a ne to umřít. Ty zraněnější oddíly si pošleme dozadu.
Proti tomu maršálovi pošlem jenom prostě ty nejpočetnější. Po případě našeho maršála. Tak vidím, že jich maršál utíká, já to můžu. Aha, tak neutíká, rašuje na nás. Takže já rašenu na něj taky. Uvidíme, jak to dopadne. Jedna jednotka to je hodně schytelná, do které on naletěl. Takže to je přesně ten rozdíl, když máte ty tři hvězdičkové šermíře, tak vám tam neumře, možná čtvrtina té jednotky umře, když nemáte ty hvězdičky, tak tady umře skoro celá ta jednotka. Takže opravdu je v tom docela rozdíl. Tady se ujmeme velení, to je ta armáda, proti které jsme bojovali před chvíli v poli, plus je tady posádka. Takže zase hromady lučišníků, které mě tebou nepříjemně střílet. Já nemyslím, jo, on půjde na nás, takže já se trošku stáhnu se vším, protože tady je takový kopec, kde on by měl výhodu z těch lučišníků, já chci bojovat vyloženě na otevřeném poli. Takže si tady udělám zase nějaké skupinky. Roztáhneme to fakt jako víc. No, ne za stolik, ono potom je to špatný na blízko, ale trošku to roztáhnem, snažím se tady udělat nějakou formaci. Moc to nefunguje. Tak, už tady na mě útočí, takže já musím jít proti ním, slyším už jak střílí lučišníci. Lučišníky tady samozřejmě nechci nechat, aby mě likvidovali. Tak, snažím se tady posílit ty přední linie. Tak, tady se můžu vrhnout ty lučišníky, oni jsou tam bohužel ještě za nima ti halapartníci. No, sice to tady nějak jako dávám, když tady možná mi umře jedna skupinka, ne? Já ji radši stáhnu. Tady umírá něco. Proti vidlákům dokonce. Wow. Nevypadá to vůbec dobře. Tady mi to strašně postřílili, ty vojáci tady běhají jak šašci. No, nevypadá to fakt dobře. Fakt to nevypadá dobře. Já se teda se vykašlu, jo, vidím prostě ty lučišníci mě tady strašně zabíjejí. Což je jako dost problém, já bych vojáky na blízko samozřejmě přemlátil, moji vojáci jsou mnohem silnější. Ale kvůli těm lučišníkům tady to nevypadá vůbec dobře. Jo, tady mám jednu jednotku, která nebojuje. Tady mám ještě maršála teda. Tak ono je špatný, že vy tady nemůžete dát agresivní postoj, vy těm vojákům nemůžete dát, aby pořád bojovali. Oni dobojují a pak tam stojí chvíli na místě, takže jakmile si jich nevšimnete, tak tam nějakou dobu nic nedělají. No ale uvidíme, jako asi to vyhrajeme, ale přijdeme úplně o všechno. Už možná to teda nevyhrajeme. Nevím, jestli to tím, že ti křižáci nebo templáři jsou o něco slabší než ti němečtí rytíři, nebo jestli je to tím, že je nemáme dost vylepšené, nebo prostě němečtí rytíři by dopadli stejně. Ale zkrátka nevypadalo to úplně dobře ten souboj. No teď je otázka, jak moc mi to zabije jejich maršál, protože jak jsme viděli v předchozích soubojích, tak dokáže docela dobře zdecimovat vojáky. Je otázka, kolik toho zabije. On už na mě rovnou jede, takže já si, co já nevím, čím do něj mám najet. A teď chci počkat, já jsem si chtěl doplnit energii, což samozřejmě nestíháme. Takže prostě pošleme do něj všechno a doufáme, že to ubojujeme. No, nejhorší se nám může stát, že přijdeme o toho maršála. Ale my to asi vyhrajeme, akorát přijdeme skoro všechny ty vojáky. Takže to budeme muset doverbovat něčím místním, co bude výrazně horší. I když možná to ani nevyhrajeme. Vypadá to, že ten jejich maršál, jo, to už dáme. Takže tohle byl asi nejtěsnější souboj, co jsme tu zatím mohli vidět. Úplně nám to zlikvidovalo celou armádu. No, možná jsme tady taky neměli jídlo u té armády, což taky asi úplně nepomohlo. No, teď nevím, co tady mám vylepšit. Já ani nevím, jestli budu dělat nějaké vojáky reálně v tomhle městě. Moc ne, no. Takže ta armáda tady bude zatím trošku stagnovat. Tady nás někdo napadl v Jordánsku. A my tady máme kemp, který jsem nestihl rozbalit. No tak to je úplně to nejhorší, co se vám může stát. Že rychle všechno ven. Jakmile jste v kempu, tak nepřijde, má strašnou výhodu. On má ještě lučišníky, takže mě tady postřílí jak zajíce. Ale já se snad stihnu vylíz. Škoda, že to tady nemám perk na obrněný kemp, to bych tu měl všude střílející věže a bylo by to fakt v pohodě.
takhle to bude trošku nepříjemný. Ale tím, jak on je daleko a dává mi čas, tak nemám problém vylízt ven. Tak vidím, že půlku armády má tady, takže já to vezmu tudy, kde budu mít díky tomu početní výhodu, můžu možná sejmout jejich maršála, uvidíme. Já si zvětším formace, když bojuju proti těm lučišníkům, abych na tom tolik netratil. Ale oni ti němečtí rytíři mají lepší zbroj než ti templáři, takže já si myslím, že proti těm lučišníkům jsou dost možná lepší, protože ti lučišníci tolik nepostřílí. Je to trošku paradox, protože ti templáři mají ty štíty, ale zase jako tyhle mají full plátovku, takže asi může proti žípům fungovat taky, pokud se teda nejedná o kuše. No a zlikvidovali jsme je tady, já rovnou zautočím na ten hrad, kde se ujmeme velení. Tady je to vyrovnané, ty souboje jsou tady všude vyrovnané, protože oni tady mají docela silné posádky, plus tady mají ty maršály s armádama, takže tady to bude muset bojovat víc ručně, než jsem si myslel. No je to taky zároveň teda tím, že my ty armády máme vytvořené nově, nemáme už ty naskillované hrdiny. On teda taky ne, ale to je jedno. Největší rozdíl, že my je nemáme. Takže nevím, jestli úplně stihneme dobít všechny ty provincie v tomhle díle, takže možná ještě bude jeden díl příště. Ale tak to uvidíme ještě v průběhu tohohle dílu, jak se to bude vyvíjet. Taky mi může umřít král a rozpadne se mi celá říše třeba. No, takže tady zase klasicky pošleme vojáky na ty stráže, pošleme vojáky na ty lučišníky hlavně, abychom se jich rychle zbavili, protože ty mi tady střílí a nejvíc prudí. Tak mi se zde damačkalo ty moje vojáci docela na jedno místo, což je samozřejmě špatný, protože potom tam schytáváte strašný poškození od těch šípů plošné. Ale snažím se pušovat nejvíc dopředu, jak to jde. On to teda udělal docela dobře, že ty městské stráže poslal před lučišníky, aby mě tam zasekl. No ale to už asi vyhrajeme. Budou tu nějaké ztráty, ne takové jaké u těch templářů. Takže na základě těch posledních dvou bitev, nebo tří, co jsme teď viděli, tak bych řekl, že němečtí rytíři jsou asi přece jenom lepší obecně než templáři. Možná, že templáři jsou zase lepší proti něčemu jinému, že každý to něco kantruje třeba. Že ti němečtí rytíři jsou takhle účinnější proti lučišníkům, templáři třeba naopak proti pěchotě, netuším. Ale minimálně proti těm Saracenům, teda proti těm lučišnickým jednotkám, jsou ti němečtí rytíři podle mě o něco silnější. Tak, maršál je dole. Ještě tady mají pořád toho krále nebo místodržícího. Na něj mám tady tři oddíly plné, takže ty do něj pošlem. Můžeme tam pomoci maršálem, když tak potom. No a všechno na něj. To by mělo být pohodička. Takže další město je naše, Jordán. Takže můžeme tady okamžitě převzít moc, vyléčíme si to. Můžeme tady dělat lučišníky na obranu, ať to je nějaká obrana. Získali jsme tu nějaké perky. Já to tady moc vylevelovat nestihnu, takže já popravdě řečeno začnu dávat to snižování morálky, což začne fungovat jako první, nebo okamžitě. Útočíme tady na Aráby. Zároveň, jo, tady jsme dobili město snad bez ztrát, doufám. Jo, tady to bylo bez ztrát, takže vidíme, že ti němečtí rytíři si vedli opravdu dost dobře. Tady je Alexandrie, což je trošku problém, já tam asi budu potřebovat oblehací vybavení. Jedinou oblehací armádu mám tady nahoře, takže oblehací vybavení úplně nepřijde. Nevím úplně, co tam mám použít, na to bych to dobil. Ideálně teda dvě armády alespoň. Jo, tady on mi možná jede zaútočit na Kypr. Nebo někam. Možná sem, ale to je jedno, tady mám všude obranu. Mám tu všude hradby lučišníky, takže to mě vůbec nezajímá. Takže já teď asi počkám, až tady tabule armádou dobiju ten spodek.
Potom zautočím dvěma armádama na Alexandry současně. Mezitím teda tu armádu můžu použít na to, abych tady dobíjel třeba Káhiru, další města za Alexandrií. A pak se k té Alexandrii jakoby vrátíme. Možná, že v tu chvíli už budeme mít připravené katafrakty, když při dobývání města ta jízda není úplně ideální. No a teď samozřejmě teda čekám, až se mi až se mi natěží trošku nějaký zlato. Jo, vidím, že on mi chce napadnout sérii, tady mám teda obranu. I když ne zas tak skvělou. Bych to udělal hradby, ale na to bych instantně udělal kamenné hradby, nemám úplně surky. Takže hradby tu stavět nebudem, ta armáda to snad ubrání i bez hradeb, doufám. Pořád tam máme výhodu té centrální věže. Tady za chvíli zautočíme, což je fajn. Tady jsem se nalodil, ale nějak jsem se už nevylodil. No a tady ta kazaň čeká pořád na zničení. Já bych ji fakt teda sejmul, ale potřebuji si našetřit peníze předtím. Potřeboval bych aspoň tak 100 000. Protože jak jsem říkal, katne nám to příjmy z toho Věhlasu říše. Takže když už nebudu mít příjem, tak potřebuji mít aspoň našetřené nějaké peníze, se kterými to asi teda dohrajem už. Takže spíš možná, než bych to rozdělal do dvou dílů, tak tenhle poslední díl bude trošku delší, pokud to aspoň trošku půjde. Pokud to samozřejmě bude vypadat, že je to ještě na dlouho, tak bych to rozdělil do dvou. Tak, brána je dole. No a hned za branou nás tady čeká překvapení v podobě stráží, takže na ně čaržneme a zlikvidujeme. Což by mělo jít velice snadno, ale jsme tu přečíslili úplně brutálně, pak tu máme jízdu. Jak už jsme viděli v předchozích dílech, jízda umí být dost nepříjemná. Jsem tady rozdělil na dvě skupiny ty vojáky, jedny jsem poslal tady nahoru, druhé jsem dolů. Takže všude přečíslím hodně. Tady nás běží nějaký místo držící, takže do něj toho pošleme trošku víc. Ten je tady dost nebezpečný. No vidíme, že když takhle bojeme hromadně, tak nám to docela rozkládá ten damage. Což je přesně to, co většinou chceme. Samozřejmě tady jedna jednotka to schytala o něco víc, protože ta očividně byla v první linii proti tomu místodržícímu. Na ty lučišníky se vykašlem, jim za chvíli, jo, jim nedochází šípy, když jsou na hradbě, tak já tam pošlu jednu svoji jednotku proti ním. Já jsem tady v prvních dílech mluvil o nějakém vypařování na hradbách, což možná v tady té verzi hry, co teď hrajeme, je fixnuté. Určitě bývalo ve starší verzi hry, že když jste vylezli různě na hrad nebo na hradby, tak tam byl bug, že se občas buď vaše nebo soupeřové jednotky vypařily. Udělali jsme takové šedivé kouře na místě těch jednotlivých vojáků a celá jednotka zmizela. A přišel o ní ten daný majitel. Teď jsme to za celou kampaň tady nepotkali, takže asi už je to fixnuté. No a tady nám zbývá poslední jednotka Saracenů, kterou když zdoláme, tak máme další město v Kapse. Já to zrychlím, ať trošku šetříme čas. To byla tato armáda, okamžitě převezmeme, vyléčíme, což vidíme, že prostě stojí strašný peníze vyléčit tolik vojáků najednou. Samozřejmě, já tam jak ještě nemám ty perky, tak to potřebuju fakt healovat pořád. No ale... Co je tady, jo? Tady je nějaká ta spoura, vidíme, že tam je jenom kopiníky, což není úplně ideální. Jsem tam chtěl poslat ty katafrakty. A opět se nám stala vojenská spoura, všechny armády se nám zbouřily. Takže... já teda fakt netuším, jak bych proti tomuhle měl bojovat. Vidíme, že opět teda všechny ty silné armády jsou tady. Samozřejmě tím padá nějaká kampaň proti Kazani, protože nemáme tu žádný armády, takže tady se stáhnem. No a teď budu rád, když vůbec dokončím nějak tu kampaň proti tomuhle. Naštěstí, když tu armádu máte v městě, tak očividně se z ní nestane spoura. Což teda tady z těch všech se asi spoura stala. A vidíme, že ta spoura tady začala likvidovat tu kazaň, takže nám se to docela rozhodí. Přičemž teda ty spoury jsou tak silný, že netuším, co s tím ta kazaň bude dělat. No ale to už je na ní. Naštěstí teda... Ne, tak tahle byla v městě a stejně se z toho stala spoura, tak netuším, jak to funguje, asi je to dost random. Naštěstí teda tady nám zůstaly aspoň ty katafrakti, takže asi nejmu nějakou armádu sem. Jako, tohle je možná nějaký prvek, který je fakt jenom na tu těžkou obtížnost, protože, jak už jsem říkal, tak hrál jsem tu kampaň
nebo odehrál jsem to celé, kde jsem dobil celý svět na střední obtížnost a tohle se mi nestalo ani jednou za nějakých 20 hodin, co jsem to hrál. Teď už se nám to stalo po druhé. Já nevím, jestli to akce nějakého jejich špeha, je to fakt možný, že si to jenom nehlídám, ale je divný, že se mi to dřív nedělo. Takže... No, je to takové dost nepříjemné, no. Já si tady musím najmout teda nějaké armády tady lokální. Což není úplně jednoduchý, já tady nemám moc nikde dobrý výrobny vojáků. Na Kypru možná můžeme něco najmout. Teď prostě kašlu na to, aby to byly němečtí rytíři, teď jenom potřebuju nějaký vojáky, abych to měl s čím dobít. Protože teď tu prostě nic nemáme. A to je samozřejmě vždycky problém. Tak třeba tady. Proč si rozděluji zase do různých provincií, tak protože je tam omezené to obilí, za které děláme ty vojáky, takže proto. Já bych chtěl dělat teda aspoň ty ozbrojence, knechti jsou už hodně špatní. Tohle asi nepotřebujeme. To byla kroužková zbroj. No tak aspoň takhle v endgame uvidíte taky nějaký jiný vojáky konečně než ty německé rytíře. Je teda takový paradox, že na začátku jsme měli docela solidní vojska a teď máme takovýhle trash. No ale co se dá dělat, máme tady teda tu skupinu katafraktů, což to je kvalitní armáda. Zkusíme zaútočit na tu Káhiru. Jež jak jsem říkal, tak při útoku na město proti těm městským strážím, což jsou halapartníci, to není úplně ono. Plenění. Asi můžeme dát automatický boj, to je proti kopiníkům, to by ti ozbrojenci měli v pohodě zvládnout. Já bych tady teda rád ještě naverboval něco dalšího. Tady můžeme dělat ozbrojence, takže Kréta. Princezna vyrostla, já bych pořád potřeboval, aby mi se narodil a vyrostl princ, protože pořád tam ještě se můžeme potýkat s tím, že nejenom, že přicházím pořád o armády, ale můžu taky přijít o celou říši. Což by byla taková skvělá koruna. Tak, tady nás útočí Habeš, ale já tady mám ta města chráněná, takže to není můj problém. Můj problém je teď akorát to, že nemám čím dobíjet ta jeho města. Já jsem teď hrál tu poloviční obtížnost asi. Tak, opět někam vpadl Habeš, wow, tady má dokonce oblehací stroje, ale... Já tu mám opevnění, takže to asi nevadí. Tak, tady jsme zlikvidovali, oni se jenom stáhli. No, takže já spíš půjdu asi po nich, ať se chytíme. No, to je možná jiná armáda, popravdě řečeno. Necháme to na automat, prostě jak říkám, šermířevi kopinky měli zabít ve vzájemném souboji. Tady jsou určitě dvě armády toho Habeše. Kdyby zaútočili obě najednou na to město, tak možná máme problém, ale to se snad nestane. Tady nás pořád asi plundruje. Možná ještě nějaká ta naše spoura, nebo nevím. Ještě ne, tady to vypadá, že normálně spoura Kordoby, takže to není ono. Tak, tady máme armádičku, kterou jsme chtěli pokračovat. Asi teda na tu Alexandrii ve výsledku. Tady máme tu armádu katafraktů, takže zkusíme to v akci. Já se obávám, že proti tomu městu to fakt nebude ono. Já se hlavně nemám jak dostat na hradby, naštěstí oni nemají lučišníky, kteří by byli na hradbách, takže mi to nevadí. Jo, přijíždí jim sem nějaká posila, no tak to je úžasný. Já budu rád, když zlikviduju to město, jim ještě přijíždí posila. Jinak tady můžu teda ukázat impozantní vzhled těch katafraktů, kdy jsou celý jak ti vojáci, tak zároveň ty koně v destičkové zbroji. Což vypadá velice pěkně. Aspoň teda podle mě. Když porovnáme nějaké statistiky, tak 240 kontaktní boj oproti 250, co mají rytíři, obrana 30 u rytířů. U katafraktů taky 30, takže to o trošičku slabší než ta jednotka těch rytířů, ale nebo moc. Tady dorazili nepřátelské jednotky, to jsou převážně lučišníci, takže to mi zrovna fakt nevadí, když mám tu jízdu. Na druhou stranu, co mi vadí, jsou fakt ty halapartníci. Tady zlikvidujeme tu bránu. Hned potom se stáhnu trošku ven. Tak, dnes jako stahování moc nevyšlo. Já potřebuji pryč, já tady nechci bojovat kontaktně u hrade, rozhodně ne.
No ale že teď můžeme přečíslit, tak teď to zkusím. Já se teda bojím, že prostě to nefunguje prostě jízda proti hlapartníkům. No, na to začalo utíkat armáda, aha. V tom případě ustoupíme. Já nevím, jestli oni měli nějaké perky na... Možná jak nám to začalo moc umírat, tak se to rychle vzdalo. Netuším. Každopádně jako katafrakti jsou dobří, ale prostě proti městu to nefunguje. Oni nás teď chtějí hantit ty lučišníci, což my nemáme dost těch vojáků, abychom je zabili. Takže já odsud ustoupím třeba na ten Kypr, doverbuju si tam další ozbrojence, použijeme to potom na útok. Takže jako tady vidíte, že jakmile... Pak se bojuje, jo tady. Vidíte, že jakmile nejsou němečtí rytíři nebo podobné jednotky, tak ty souboje nejsou tak easy. Já tady mám toho krále, kterého vůbec nevyužíváme, kterého jsme chtěli použít na útok na tu kazáň, ale... No vidíme, že tady všude jsou spoury v té kazani, kde jsme měli ty naše armády, protože i ta kazaň samozřejmě ty spoury očividně nezvládla zlikvidovat. Tak, teď jsme vyhráli, což byl automatický souboj proti těmhletěm. Sice jsme vyhráli, ale jako reálně žádné vítězství z toho moc nevidím, protože už po třetí utekl. No já tady těch armád budu potřebovat výrazně více, takže jdu najímat další maršály. Když máme slabší vojáky, tak bude ideální chodit po dvou, vy můžete prostě v jedné bitvě mít dvě armády najednou, takže to právě mám v plánu zkusit. Tak, tady můžeme mít oblehat Alexandrii, zároveň tam pošlu tady tu posilu. Tady ty vojáky potřebujeme doplnit, takže asi klasicky ozbrojence má, budeme mít takovou kombinovanou armádu. To je ideální prostě proti lučišníkům nebo pěšákům, katafrakty proti halapartníkům, naopak zbrojnoše nebo ozbrojence. Teď vidíme, že nám někdo někde napadá nějaké město. Nemáme tady hradby, je tu rebelie, která není zas tak silná, my tu máme lučišníky, je to jedno z lépe bráněných měst, bych řekl. Takže to by neměl být žádný velký problém, si myslím tady. Tak, zrychlíme to, ať se to tady děje rychleji, ty lučišníky donutím, aby běželi. No, on se mi tady snaží napadnout knechty kopiníkama, to z jeho strany není úplně dobrý tah. Tak, tady už má ozbrojence proti našem knechtům, tady nahoře poslal jízdu proti knechtům, což naopak byl dobrý tah, protože jízda knechty rozjede, ale my tady máme pořád support těch lučišníků, kteří teda nestřílí tolik, jak bych si představoval asi, když nějakým způsobem ano, ty hlapartníci tady drží tu jízdu, vypadá to docela v klídku, můžeme to trošku zrychlit. Tak, tady útočí další jednotka ozbrojenců. Nám toho tady za stolik nezbývá. Ale my máme pořád ty lučišníky, kterým prostě na těch hradbách nebo na tom hradě neubývají šípy, takže nepřítel samozřejmě neměl šanci. No, takže v pohodě. Bezproblémově ubráněné. Byly to Karpaty, myslím. Já si tady potřebuji obnovit teda vojáky, mě tam něco umřelo. Tak kde pak to máme, to město? Bych čekal někde tady. Karpatsko. Tady nám umřela jedna jednotka těch... knechtů. No, tady vidíme, že máme nějaký hrad, který máme skoro vůbec obrněný. Tak to je samozřejmě slabé místo, takže jsem to tady patřičně obrnil. Dobývání Alexandrie. Tak, on udělal protiútok z Alexandrie, já jsem dal boj. Proč jsem dal boj? Protože tam chci mezi tím doběhnout tady tím druhým maršálem, což bych nemohl udělat. On nás oblíhá v Arábii. OK, tak dáme protiútok. Rozhodně se toho chci ujmout sám. On má balisty, což není úplně pro nás dobrý. Protože balisty samozřejmě umí střílet dál než naši lučišníci pravděpodobně. Takže to může být trošku problém. Na druhou stranu. Jak máme ty hradby, tak to zvyšuje dostřel. Takže díky tomu bychom možná mohli mít větší dostřel ve výsledku my. Ale uvidíme.
Já si přesouvám vojáky sem, abych na ně mohl střílet přímo tady, kde jsou. A na zem si posílám svoje pěšáky, abych mohl však vyběhnout ven proti balistám. Vidíme, že to mají varangie, mají tu velbloudí jízdu, která není vůbec špatná. Ovšem zase, jízda při dobývání města prostě, to není to, co chcete. Je tady nádherně s těmi lučišníkama, čem už můžu pokračovat. Takže jenom počkáme. Vidíme, že oni se začali stahovat, prostě měli moc velké ztráty, nechtěli o tu armádu přijít, takže se stáhli. Jak se dalo čekat, tady nějací rebelové. A takže tady naše stará armáda německých rytířů honí nějakou špatnou armádu Kazaně. Habeš nám útočí na Kypr, nebo co tady dělají, nevím. To je asi jedno. Jo, tady ta armáda měla jet na Káhiru. Co je to tady? Já to rychle zpomalím, teď je tu v tom trošku binec. A porážka, tak tady bohužel nás porazil, než jsem tam stihl dojet s tou podporou. Což mě trošku mrzí teda. Tak pošlem tam novou podporu. Co se dá dělat? My ho můžeme vykoupit za 44 tisíc a nebo ho opustíme, což nám myslím, že sníží výhlas říše. Takže necháme ho zatím uzamčeného. Já ho teď vyloženě nepotřebuju. Pokusím se sem přijet s nějakou tou armádou na posilu. Bylo by ideální, kdybych to teda nějak vypočítal tak, abych tam měl dvě armády ve stejný čas. Já jsem se koukal jenom, jestli tu něco nemůžu vyrábět. Rebelové, oh, to je pořád tady. Naše stará armáda. Takže dobrý, že se nám ty armády rozpustily aspoň v té Kazani. A ne u nás, takže kosí tu Kazaň. A potom to budeme mít nádherně připravené, až na ní budeme chtít reálně my zaútočit. Což teda bude ještě chvíli trvat. Habeš padli do Arabie. Tak to nám asi nevadí. Dobývání Alexandrie, takže teď už dám určitě boj, teď už tu máme posilu, takže potřebuji tam jenom dojít. A to by ten boj mělo dostatečně zvrátit na to, abychom to vyhráli, takže rovnou další armádu pošlu jinam. Tak vidím, že přesvědčivě vyhrávám, jak tam přijela ta posila. Takže teď se můžu nádherně vylodit tady v Káhiře. Jo, tady vidíme, že Habeš se jde bránit Alexandrii trošičku s křížkem po funuse, jak se říká. Já bych tady mohl najmout nějaké další armády, ale já si myslím, že už to nebude potřeba, že už jich tady máme dost. S tímto už tady dokážem to nějak doklepnout. No, Alexandrie je naše, jak jsme očekávali. Ztráty. Jo, ztratili jsme tam všechny katafrakty, takže opět. Katafrakti všichni zemřeli. Tady to jdeme obléhat. Dáme zase jenom obléhání. Budeme tam čekat, než tam přijde tady naše druhá armáda. Tuhle si zatím necháme tady v Alexandrii jako obranou. Oh, dá se tu udělat docela slušná paleta jednotek. Tak Habeš padl do Alexandrie, jo, on se jde bránit, zároveň my tam jdeme útočit. Já jsem tam možná to začal obléhat moc brzo, no uvidíme. Nejoblíbenější vládce je vládce Fatimidů, protože my ho máme rádi. Předpokládám, že nejméně oblíbení jsme my, protože nás nemá ráda jak Kazaň, tak i ti druzí. Dobývání v Káhira. Jo, nepřítel se snaží prorazit moje obležení. Což znamená, že já zdrhnu. Protože já bojovat nechci, já chci bojovat, až tam budu mít obě armády, takže teď čekám. Ono to možná bude mít negativní vliv na morálku. Tak, jdeme zaútočit sem. Zrada. Obrovská tragédie, šlechta se postavila proti tvému rozhodnutí a uzavřela příměří s Habešem. No, tak jako, to si úplně nemyslím, že něco takového jim teda povolím. Jako nevím, k čemu je, že uzavřou příměří, když já první, co udělám, je, že jim okamžitě vyhlásím válku, takže šlechta se může vzepřít proti čemu chce, ale bude jí to asi tak jako úplně k ničemu. Bitva v provincii Sinai. Vůbec netuším proti čemu. Radši se ujmeme velení, netuším ani jako co tu máme za vojáky, ani my, ani oni. Nějaká armáda ozbrojenců proti armádě lučišníků a balist. To bychom asi měli v pohodě zvládnout, doufám. Dáme maximální formace, ať dnes si dáme poškození od těch jejich šípů. Jo, a jim sem přichází posila v podobě jejich krále, nebo kalifa, nebo koho to tam mají.
Takže to je trošičku nepříjemný jediný, ale... Jak mám ty široký formace, tak ty lučišníci by mi neměli dělat žádné velké problémy, alespoň doufám. Tak, můžeme to tady začít už chargeovat teda, abych trošičku omezil ten damage, co do mě přijde. Tak, stáhneme to těsně před tím útokem na ně. Jako vidíme, že ti vojáci docela umírají. Oni se hlavně začínají stahovat, já mám špatnou morálku. No tak to se rychle stáhneme, protože bychom akorát o celou armádu přišli. Tady právě vidíte, že jakmile nemáte německé rytíře, tak morálka začíná být problém, což jsme vlastně celou dobu nemuseli řešit. Ono je tam potom dobré si dávat ty perky k hrdinům, které vám právě zlepšují morálku. Které já tady samozřejmě nemám, protože už mi podruhý vyresetovali všechny vojáky. Takže zase já tady mám problém s tím, že jednou armádou nic nedobiju. Musím si počkat, až sem přijde nějaká druhá. Jakmile máte dvě armády, tak oni se navzájem podpoří a morálka vám stoupne. Jakmile máte jednu, tak je to problém. Takže fakt tady musím bojovat po dvou armádách. Ale on ten Habeš už je téměř mrtvý, takže tady už to není problém. Maximálně si na to musím dát pozor potom u těch dalších měst. Přemýšlím, na koho teď půjdem. Jako chtěl bych zautočit na tu Kazáň, ale to bude příšerný. Já tady vůbec nemám kde naverbovat jakýkoliv lepší vojáky. Tady teda jdou naverbovat ozbrojenci. No, můžeme tady naverbovat německé rytíře, kteří se tady verbovat někde tady. No, ve více provinciích se tady dají dělat. Tady němečtí rytíři. Tady právě potom máte řád německých rytířů, když hrajete pozdější dobu. Tak vím, že mě tady napadli, nebo teda snaží se mě napadnout. Což jako, já s tím nemám problém, já je rád tady jim tu možnost nabídnu. Boj. Tady si to vyléčím. A pošlu si tam posilu samozřejmě. Takže ať si tady klidně bojujou. Tady si nemůžu úplně doplnit tu armádu vojákama, jakýma by se mi líbilo. Takže něco tady smáznem, co tu nepotřebujeme. Voskárná, vosk získáváme někde jinde, takže tu fakt nepotřebuju. Uděláme tady výrobnu kroužkové zbroje. Doplníme si tu armádu. Habeš padli do Káhyry. No a já teď teda můžu nádherně postupovat tady na Sinaj, protože máme tu dost vojáků. Máme tu tři plné armády ozbrojenců, což jako to bych neporazil ani jednou, možná ani dvěma armádama německých rytířů takovouhle přesilu. No dvěma asi jo, dvěma jo, ale jednou ne. No samozřejmě oni tam zase tak dobré jednotky nemají, takže tam to půjde. Já se tady teda kouknu, kde můžeme dělat ty německé rytíře. No tak asi teda v Prusku. Co bych teda chtěl, tak bych tady chtěl tohle smažem a uděláme tady pekárnu, abychom tady získali rychlejší obilí. Takže Prusko, armáda. Ještě to Prusko najít, tady to bylo. Doufám, že to se není nějaký špech, který mi rozpustí celou armádu nebo něco takového. Obléhat. No a jo, tady oni měli kemp, který mě z toho dobu stříleli, jsem si samozřejmě nevšiml. Ale teď už mi to fakt jedno. Já počkám, až tam budu mít druhou armádu. Dáme dobít. Vyhráváme to, ale nepřesvědčivě. Třetí armádu tam poslat už nemůžem. Nebo můžem? Jo, rytíř dezertoval, tak on dezertoval můj maršál, který obléhal hrad. Tak ještě jsem tady měl tu třetí armádu, která hned ho nahradila. Bohužel vedeme jenom nepatrně, nám to píše. Takže dost možná to ještě prohrajem. Jako myslel jsem si, že když tam útočím třemi maršály, takže to už bude stačit. Očividně jsem byl lehce naivní. Jako tady, jak nám tam pořád posílají ty špehy a my nejsme schopni udělat vůbec armádu, to je brutální úplně. To je fakt příšerný. Já můžu dělat ještě německé rytíře, tuším tady, ale... Sice můžem, ale... Tady je to dost z ruky, odsud už bych tam úplně chodit nechtěl. Vítězství, takže jsme to vyhráli nakonec. Nevím, o kolik jsme tady přišli vojáků, na druhou stranu, ono na tom už za stolik nezáleží, protože...
Jo, jedna celá armáda nám tady zůstala. Tady si tuším, můžu najímat ozbrojence, ano, takže se vrátím sem. A najmu si vojáky do této armády. Zemřel nám vězeň. To je asi jedno. Takže Habeš je dole, my teď už musíme zlikvidovat jenom Fatimidy, kteří mají 4 města, ne, tady je jich asi ještě 2. Takže dohromady 5. Máme tu na to 3 armády. Což by to chtít určitě 4, jak říkám, budu chtěl se bojovat po 2. Takže potřebuji tady nějaká města, kde se dají vyrábět ozbrojenci. Což těch tu očividně není moc. I když já si můžu vyrobit ozbrojence zase na Krétě. Takže na Krétu šoupneme dalšího maršála. Když začneme bojovat s Fatimidama, tak přijdeme o velkou část příjmu, ale to se nedá nic dělat. Prostě už jsme na konci hry. Teď už tady se úplně nemůžeme koukat na to, aby jsme se neošidili někde o kousíček příjmu. Teď prostě potřebujeme dorazit ten zbytek nepřátel. Takže tady se vydáme na pochod. 2 armády doleva, 2 armády doprava, to by mělo bohatě stačit. Už tady máme nějaké perky na snižování morálky nepřátelské armády, takže to snad pomůže. Zároveň, když tam budeme mít v jedné bitvě 2 naše armády, tak my bychom neměli mít nízkou morálku. Takže to jsme se postarali o hrozbu Fatimidů. Nebo zatím to hrozba není, já z nich teprve hrozbu udělám. No a Kazan si nechám na potom, protože mě to sníží obojí ten vyhlas říše, který já nebudu stíhat uplácet zpátky. Takže... Teď máme teda inflaci, takže příjem není zas tak hrozný ve výsledku. Tady máme jednu armádu, teď jenom musím doufat, že mi opět se ta armáda nerozpustí, protože... bych o ty vojáky zase hned přišel. Můžeme popravit řečeno si udělat zase do toho Pruska klidně dalšího maršála. Kde pak máme Prusko? Prusko máme tady. Takže tady musíme najímat nové německé rytíře, což bude chvíli trvat, než tady získáme zase to obilíčko. No a já udělám teda ještě v Pomořansku jednoho maršála. Ať to pak jde rychlejš. No tak to už si ze mě děláte srandu. Takže po třetí máme vojenskou spouru, kdy nám zmizely všechny armády. Takže tak je problém, že tady samozřejmě přibývá těch rebelů. No a další velký problém je, že já prostě nejsem schopen nikoho dobít, protože mě ty armády nezůstanou ani tak dlouho, abych si je vyrobil reálně. Skvělý, skvělý. No nevadí. Takže znova nové kolečko najímání maršálu. Já to teda udělám postupně. Nejdřív najmu maršály tady na zničení těch Fatimidů. Vidíš, že jsem ho najal a hned jsem zjistil, že je to špech. Takže ho rovnou popravíme. Takže skutečně všechno, co mi tady nadspou, ti nepřátelé nebo ti ostatní, tak prostě jsou to všechno špehové. Já tady fakt nejsem schopný udělat nic. Takže tady máme jednu armádu, kterou vypustíme. Na Kypru se myslím, že dá ještě dělat armáda. Takže uděláme tady na Kypru další armádu. Tady to bude chvíli trvat, protože tady nemáme takové zásoby obilí. Potom myslím, že tady. Tady jsem to přejel už asi, nebo ne? Ano, tady. Jo, skvělý, tady to taky můžeme dělat. No a pak byla jedna... Myslím, že to byla Káhira, očividně tady máme nějaké ozbrojence jako posádku, takže doufám, že tady jdou dělat. Káhira. Ale já si opravdu myslím, že to je jenom tím, že... Jo, to mi teda připomíná, že bych si mohl udělat špeha. Riskuju tím, že teda ten špech může být taky. Ono se asi takhle nedá bránit proti jejich špehům.
V současnosti chrání tvůj dvůr před jinými špehy. OK, tak nějakým způsobem to asi chrání, já ho tady vymaxuju na max. Já se teda obávám, že když takhle si udělám špeha, a on by to byl jejich špech, tak on má moc mi zabít krále. Což není úplně příjemný, ale tak co se dá dělat. Takže zpětně vzato, možná se fakt vyplatí na začátku hry si udělat jednoho špeha, když máte velkou, nebo možná spíš si vzít prince, když máte třeba druhorozeného prince, protože ten potom, co prvorozený se stane králem, tak z toho druhorozeného mu zmizí korunka a nikdy vám neumře. Takže z druhorozeného krále, abyste měli jistotu, že to nebude cizí špech, si uděláte špeha. Vyboostíte si ho 5 hvězdičkama. A potom zkrátka, co takhle máte hotovýho, tak si ho necháte a budete ho používat na ochranu před nepřátelskými špehy, aby se vám právě nedělo to, co se mi tady opakovaně děje. Jo, dobrý je, že co jsem tady začal verbovat ty německé rytíře, nebo aspoň tu jednu skupinu, tak se mi z ní tady stal stánek, takže tady máme dvě jednotky německých rytířů k dispozici. Myslím si, že jsem jich tam teda měl víc a to asi někam zmizelo, nebo z toho se stala opravdu spoura, netuším. To je asi jedno. Já teda teď fakt doufám, že neleveluju tady nepřátelskýho špeha. I když vůbec bych se nedivil. Po tom, co už jsme tady viděli. Tak a stále blížím k Palestíně, kterou teda začnu dobíjet těmito dvěmi armádami, hned jak tam budou obě najednou. Tady ta armáda musí doplout až sem, což bude chvíli trvat. Já jsem možná mohl tady najmout nějakou armádu na Krétě, protože tady taky, teda na Sicílii, protože tady taky jdou dělat docela dobří vojáci, očividně. Tady bychom mohli udělat ty těžké lučišníky, ale to dělat nebudem. Na lučišníky, jak už jsem říkal několikrát, potřebujete mít hotový ty perky na maršálovi, což já nemám. No skvělý, takže když už jsem tady, tak já můžu. Nemusím čekat tady na tu třetí armádu, můžu zaútočit těma dvěma. Pokud teda do té doby, než s nima zaútočím, se zase nerozpadnou ty armády samozřejmě. Já to trošku zrychlím. Tady není na co moc čekat. No, no popravě řečeno, výsledku tam bude asi rychlejší poslat tuhle. No a tuhle tu jednu armádu můžeme poslat zatím do nějakého města napřed. Bitva v Palestině, to se mi vůbec nelíbí, nevím proti komu tady bojujem. Jo, proti naší předchozí armádě. Takže musíme použít dvě naše armády na to, abychom zabili jednu z našich dřívějších armád, což je trošku problém. Já nevím, jestli potom s tím, co mi zbyde, dobiju tu Palestinu. Takže já vidím, že mám dvakrát víc vojáků, úplně stejných, než má ten soupeř, ale on má z nějakého důvodu bonus. Jo, on mi napadl asi vojáky v kempu, je to jasný. Trošku škoda, tady vidím, že na mě putuje Fatimid. Což jako, on to podle mě nemá šanci dobít, hlavně mě tu chrání vlastně ta moje spoura. V uvozovkách chrání teda, kdo ví, co tam dělá. Tak, vyhráli jsme to. Ne, touhle armádou ne. Touhle armádou. Zůstalo nám toho tady docela dost, takže v pohodě. Takže zrušíme s něma smlouvy. Zhoršil se nám vyhlas hříše, můžeme se ho hned doplnit. Jo, já s nima ještě neválčím, jasně, vyhlásíme jim válku a pustíme se do nich, dáme obléhání, dokud tam nebudou mít obě jednotky. No a teď dáme automatický útok. Stejně tak tady. Obléhat. Jakmile by tam přijde posila, tak dobít. Tady to samý. To je nějaký stánek se žoldnéřem a ten asi nepotřebujem. Já pevně věřím, že tady to můžeme dát na automat. Dobře, to jsem tomu věřil asi špatně. To asi nedobije ta jedna armáda. No, můžeme tam nechat se o to snažit, pak to doklepneme tou druhou, co máme tady někde dole. Já kdybych to dal Ručo, tak ona by tam přišla posila tady toho, téhle armády, takhle tam se nestíhá dostat. Takže pro mě bylo prostě výhodnější to zkusit. Tady jsem je zlikvidoval, jak se asi dalo čekat. No, nic moc tady jako do té armády doplňovat nemůžeme, tak doplníme aspoň tohle, ať je tam aspoň něco.
Tady fakt už ani nemá cenu dávat si perky k těm hrdinům, protože je, tohle jsem nechtěl. Tohle vojáci jsou k ničemu, chtěl jsem ty sekerníky, kteří teda taky nejsou nic extra, ale alespoň něco v té armádě bude. Mezitím jsem tam dostal zprávu, že tam byla porážka samozřejmě, jak jsem čekal, jak tam byla jenom jedna armáda, neměl jsem tam ty dvě najednou. Ale s tím jsem počítal, to mě nějak nepřekvapuje. Takže mi to zároveň ani nějak jako zásadně nevadí. Protože já tam hned pošlu tady ty dvě armády odsud. A když budou dvě, tak ty už to snad vyhrají. Zase to budeme muset doplnit jenom tady těmi sekerníky, takže kvalita armád trošku klesá. Ano, skutečně tady nejvtipnější, že prostě na začátku jsme pořád dělali ty elitní vojáky, nebo vlastně skoro celou dobu a teď končíme tady těmi nejhoršími. Nebo my teda ještě zdaleka nekončíme, nám tady ještě zbývá ta Kazaň. Takže asi potom dám ještě jeden díl, nebudu to už dohrát všechno v tomhle. No, ta Kazaň bude trvat ještě dlouho, zvláště jestli nám pořád budou rozpouštět dokola ty armády. Tak ono pak jako těžko se něco dobíjí, když nemáte s čím, že ano. Tady mě plení Fatimid, to mi je úplně ukradený. A kdyby mi zautočil na město, tak tam taky mám vojáků dost, takže s tím bych problém taky neměl. Můžeme to trošku zrychlit, teď jenom čekáme na to, až tam dojdem. Tady dáme dobít. Ono tady není moc důvod, abych to prostě bojoval ručně, protože všechno jenom přečíslím dvakrát. Akorát by to trvalo dlouho a vidíme, že oni nás obléhají, takže samozřejmě to se ujmeme obrany, obléhat se nenecháme. Mám tu naštěstí kamenné hradby, takže opět by to mělo být naprosto v pohodě. Takže zase zrychlíme, ať se tu nezdržujeme. Tak vidím, že mi tady chtějí útočit na hradbu, nebo teda útočí na bránu, takže já si vojáky přesunu sem, abych na ně mohl střílet do kříže, takhle zleva zprava. No, ta spoura by neměla mít šanci. A vypadá to, že taky nemá. Bránu ani nezlikvidují. Takže já to nechám prostě jako zrychlené, počkáme, až je to rozstřílí. Takže zároveň nám to pěkně proložilo tady nějakou hranou bitvičkou, to jak jsem tam dával jenom ty automatické bitvy. Čímž teda ty obrané bitvy nejsou žádný zázrak, jenom tady čekáme, až oni se nechají rozfarmit od našich lučišníků. Což se taky stalo, takže obrana pěkně v pohodě. Propukla vzpoura, to je mi asi fuk. Doufám, že tady mám teda posádku a vidíte, třeba tady nemám připravenou posádku, tady kdyby zaútočili, tak tu mám jako reálně problém. Takže tady rychle uděláme lukostřelebnu a napravíme to. Jsem si myslel, že všechny města už máme zabezpečená, což očividně není pravda. Tak, Vévoda je mrtvý a vlády se ujal náš kupec. Takže kupec se tady stal králem, doufám, že to není špech. Ale toho máme dost dlouho, to je vlastně náš úplně první kupec snad, kterého jsme vyhvězdičkovali, takže ten by měl být v pohodě, to by neměl být nějaký fake. Problém je teda, že jsme tady přišli o elitní armádu německých rytířů a ty vojáci tady ani nezůstali v kempu, ty prostě zmizeli, takže aktuálně nemáme žádný německý rytíře. Máme jenom tady ty hrůzy. Ale já teď ani německé rytíře najímat nebudu, ty najmu až příště, až budeme kosit tu Kazaň, takže v tomhle díle akorát tady dolikvidujeme ty Fatimidy. Přemýšlím, co tady prostě s tou armádou dělat, já ji teď na nic nepotřebuju. Takže asi tady můžeme přendat jako posádku. A ten maršál mě je tady úplně k ničemu. Takže já můžu rozpustit. Tady to můžu asi rozpustit rovnou celý, teda nevím, jak to přesně dělá, jo, takhle vyházíte vojáky. A maršála. Maršál asi, jo, maršál vyhodíte nahoře. Proč jsem to teda udělal? No protože potom budeme příště dobývat tu Kazaň nahoře, kde samozřejmě mi je úplně k ničemu mít nějaký maršály tady někde v Africe. Takže jsem je prostě rozpustil.
Mohl jsem tady nějak pořešit ty spoury, ale to jsou spoury složené z německých rytířů. Na to bych potřeboval trošičku větší armádu, než jsem tady schopen jinak složit. Takže na to kašlem. Můžeme to zrychlit, ať to tady zlikvidujeme rychlejš. Stejně to byl jenom automat. No a pokračujeme dál. Tady asi poslední město Fatimidů. To kde až je? To je docela daleko tady. Jedna armáda tady skoro zase umřela. Doplníme. Tady už můžeme dělat nějaké kvalitnější jednotky, takže rozpustíme ty špatné sekirníky a narveme tam místo toho ozbrojence. Rychle to teda vyšlu, aby to šlo společně s tou druhou armádou. Obléhání v západní Sahaře, tady nás obléhají. A nemáme tady hradby, máme tu jenom palisádu. Takže ujmeme se velení. No a to jsem na to zvědavej, to bude trošku těžší. Oni tu mají lučišníky, naštěstí jenom tady ty špatný, my teda máme taky jenom ty špatný. Takže on je to takový vyrovnaně špatné i dobré zároveň. Máme tu jenom 4 jednotky lučišníků, pošleme je sem. Tady máme městské stráže. Ty pošleme sem dozadu. Zatím se budu snažit střílet tady na vojáky, co mi budou na tu bránu. Potom se budu snažit samozřejmě stáhnout na ten prostřední hrádeček. Ale dokud tady můžeme střílet, tak to využiju. I když já to vlastně asi využívat nechci, ono je to hloupost, protože já jsem zjistil, že pokud ty vaši vojáci vystřelí jednou na zemi, tak možná potom už se mi nedoplňují šípy na té věži. Což jsem si tam měl uvědomit dříve, takže já teď už s tím zdrhnu na tu věž, jsem doprostřed na ten hrad. Budu to držet tam. Ať si tu bránu klidně zlikvidujou. Mně to dost jedno. Já budu držet tady tu bránu. No, oni to zlikvidovali, teď asi prostě najedu na ty naše halapartníky, to mě fakt jako nezajímá. Jízda proti halapartníkům, to se jenom nechají vyfarmit. Můžeme tam pomoci těma sekerníkama trošku. No tak, o tohle přišli, teď mají svoje lučišníky, které posílají na scénu, takže já svoje vojáky nablízko stáhnu za svoje lučišníky, abych nestrácel range. Jo, vidím, že se mi jde jejich jízda. To je mi asi ukradený. Zkontrolujeme šípy. A vidím, že skutečně těm vojákům všem šípy ubývají, přestože jsem na tom hradě. A to je kvůli tomu, že jsem s nima začal střídat na zemi. Takže to je asi samozřejmě bug. Že prostě, když tam jdete rovnou na ten hrad, tak vám šípy neubývají. Když jdete nejdřív střídat na zem, tak vám ubývají. Je možné, že ubírou a ty vojáci budou moct střídat i potom. I když vypadá to, že ne. Ne, skutečně přišli o šípy. Takže já tady přijdu o výhodu lučišníků, což je teda dost mrzuté. Ale necháme je střílet, oni tady budou střílet na ty naše lučišníky. Takže aspoň ty lučišníci poslouží jako tankování pro ty šípy. Oni se jdou vymlátit navzájem, takže to ať se klidně vymlátěj. Ty naše lučišníci mají být teda nahoře. Tak tady jsou žabomyší války lučišníků. Ten zbytek vojáků si teda schromáždím na jedno místo, abych mohl nějak se podporovat, protože když je budu mít u sebe, tak on by neměl být schopný mě vlastně zabít. I když pokud on chce bojovat v bráně, tak samozřejmě já jdu bojovat k bráně, protože tam mám výhodnou úzkou pozici, kde můžu skřípnout těma halapartnama. Alespoň trošku teda. Problém je trošku, že já tam úplně nestíhám. Tak a jedou dovnitř, takže pustím se jim do toho šéfa s tolika vojákama, abych toho šéfa měl úplně v pohodě zlikvidovat. Nedokážu si představit, jak by to nechtěl dát. Malo uvidíme. Pošleme tam radši na blízko ty lučišníky. No a skutečně jsme to vyhráli, bylo to relativně těsné. To jak jsem se tam nechal zlikvidovat ty šípy, tak to nebylo úplně dobře zahrané. A radši tu vylepšíme hradbu na kamenou. Aby se to náhodou neopakovalo. Tady máme hodně spour, což jsou naše dvě minulé armády. A já tady nemám vůbec nic, já tu nemám ani lučišníky, natož nějaký hradby. Nechtěl jsem mazat, jo, chtěl jsem mazat tři oddíly. Dokonce čtyři. A bude to tady chtít asi udělat hradbu, jinak tady budeme potom v háji. No uvidíme. A nebo to můžeme udělat jinak.
Já tady najmu jedno maršála, kterého jsem před chvíli rozpustil, takže ano, dělám tady skutečně promyšlené a fakt dobré kroky. Já už jsem to určitě přejel, ne? Ne, ono je to až úplně na konci. Já si tady vezmu tady ty jednotky, co tady jsou jako žoldnéři. Oni budou tady docela drazí, ale to mi zase tak nevadí, aktuálně peněz máme dost. No a pošleme si to sem jako posádku, takže když na mě zaútočí, tak tu budeme mít aspoň něco. No to není žádný zázrak, ale lepší než nic. Tak, teď se tady blížíme k těm posledním Fatimirům, já to zrychlím, ať se tu něco děje. Zlepšíme si špeha na maximum. Takže měl by nás chránit před dalšími špehy. Fakt si nejsem jistý, jak a jestli vůbec to funguje. No a popravdě řečeno, tenhle souboj si uděláme ručo, protože je to poslední souboj proti Fatimidům, poslední souboj tedy asi i dneska. Takže si to pěkně zabojujeme ručně. Vojáky si seřadíme a vyčkáváme přítele. Z druhé strany nám tady přišla druhá armáda, která teda vůbec netuším, jestli se stihne zapojit do boje. Jo, oni očividně nám jdou hlavně po té druhé armádě. Tady teda jdou po těhlech, takže a to tady chargenu. Napadly mě tady městské stráže. A je to mám trošku dokleští, takže v pohodě. No samozřejmě jako ty městské stráže jsou silnější než jednotka ozbrojenců, takže v tomto případě já hraju na počet, ne vyloženě na kvalitu. Ale zase pouštní koupeníci jsou horší, takže on taky nemá jenom kvalitní jednotky. Je tu trošku škoda, že jakoby ty klasické jednotky mají různé styly, nebo jsou tam různé jednotky pro různé lokace. I hrady vypadají jinak, ale městské stráže vypadají všude stejně, ať už je to prostě v Anglii, v Německu, někde v Rusku nebo v Africe. Bylo by fajn, kdyby tady prostě vypadaly trošičku jinak samozřejmě. Jo, tady mě dost posekali, když jsem se tu nedíval. Ale to asi nevadí. Bylo by fajn, kdyby tam byla nějaká pouštní městská stráž, ale nevadí. Aspoň prostě jasně máte zase určený, že je to prostě takováhle jednotka. Z herního hlediska je to asi lepší. Že to nemůžete s ničím zaměnit, takže jo, tady ještě něco zůstalo živý, takže já to tady ještě dorazím. Jedna jednotka tady těch tragických sekerníčků. No a tohle by měl být konec Fatimidů. Tím špádem by nám jako nepřítel měla zůstat pouze Kazaň. Ještě počkám teda, až nás to tady vykopne z bitvy, abych se o tom ujistil. Tak, rytíř dezertoval, takže my jsme tady dobili a ten rytíř nám hned dezertoval. Očividně tady náš špech toho moc nevyšpehoval. Takže tady to můžeme okamžitě přijmout, uděláme tu zase nějaké lutišníky. Ať je tu nějaká posádka. Pro mě, za mě. No a vlastně máme úplně všechno. Až tady na ten kousek té Gaza někde nemáme žádnou armádu. Takže co nás bude čekat příště, tak najmutí nějakých asi německých rytířů a útoků na Kazaň. Takže tolik k příštímu dílu. Zároveň pro tento díl to bude všechno, já to uložím. Byl to tady 12. díl, takže očividně série bude mít ve výsledku dílu 13. Tento díl byl asi zase trošku delší, i přesto, že jsme to ve výsledku nedohráli. Každopádně já vám moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud dorazíte příště, asi teda už fakt na ten závěr. Věřím, že příště se nám to podaří dohrát. No a budu zároveň moc rád, když mi tu zanecháte nějaký like, komentář, nebo mi tu na kanále zanecháte odběr. Moc mi to pomůže v rozšiřování kanálu. No a do příště. Ahoj, ahoj.